Dneska bych vám chtěli představit skvělou vychytávku a to jsou chodící balóny. No, ne, že se s nimi chodí, ale že ty balóny sami chodí. Jde o zvířátkový balónek nafouknutý heliem. Jeho nožičky jsou závaží, tudíž budí dojem, že samo běhá. Děti tyhle balóny milují. A zdá se, že i někteří dospělí. Jestli vás zajímají další naše vychytávky a produkty, odebírejte náš kanál.